Indro, ahoj, tady Jarda. Rozhodl jsem se, že ti natočím takové krátké osobní video. Točím tady z dětského pokoje. Jako rodina sledujeme tvoje videa o cestování a tak dále. Úžasné, pěkné, krásné. Sledoval jsem tvoje video o tom, jak jsi prodělal rakovinu a i o tom, jak podnikáš a tak dále. A nějak tak vnímám, že bych ti měl říct jednu důležitou věc pro tvůj život. Protože možná ti to ještě nikdo neřekl. Víš, když člověk čelí tváří v tvář smrti a uvědomí si svou časnost nebo svou dočasnost, uvědomí si, že má nějaké hranice, tak je přirozené, že lidé začnou hledat, jestli je něco víc, jestli je něco po smrti. Že začnou hledat Boha. A já ti chci říct, Indro, že teďko není čas na to dělat biznis a věnovat se spoustě věcem. Ale jenom jedno je potřebné. Hledat opravdový smysl života. A já ti chci říct, že tím smyslem života je Pán Ježíš Kristus. Ježíš, protože on za tebe zaplatil na kříži tu nejvyšší cenu. Za každého z nás, za všechny naše hříchy, za všechno, co jsme v životě spáchali zlé, i za ty skryté věci, které jsou v srdci, Pán Ježíš Kristus zaplatil. Protože Boží slovo Bible říká, že Bůh tak miloval svět, to znamená i tebe, že poslal svého jediného, toho jednoho jediného, jednorozeného syna, aby každý, kdo v něho věří, měl věčný život a aby každý, kdo v něho věří, nezahynul. Takže Ježíš je odpovědí na všechny naše otázky, on je odpovědí na celý náš život. A je jedno, kdo jsme, jestli je člověk bezdomovec na kanále, nebo jestli je úspěšný podnikatel, prezident, ministr, nebo obyčejný úředník, podnikatel, zaměstnanec, cokoliv, to je úplně jedno. Není podstatné, jestli je bílý nebo černý, malý nebo velký, protože Bůh miluje každého člověka a on miluje i tebe. A nabízí ti věčný život a nabízí ti smysl života v něm, v Ježíši Kristu. A tak tě chci vyzvat touto cestou, že kromě toho všeho, co děláš a čemu se věnuješ a v čem jsi dobrý a opravdu, jako my rádi sledujeme tvoje videa, že zkus hledat Ježíše, zkus hledat smysl života, zkus se otevřít té možnosti, že je tady Bůh, který tě hledá, který hledá tvoje srdce, který tě chce najít, protože jsi ztracený. A i všichni jsme byli ztracení bez Boha. A Boží slovo říká, že kdo není v něm, tak chodí v temnotě a je ztracený. A vlastně nemá žádnou naději. Jenom tu naději v tomto světě, ale to je málo. Ježíš tě miluje, Bůh tě miluje a chce tě zachránit pro věčnost. A proto ti nahrávám toto video, že zkus o tom přemýšlet, zkus hledat tyto věci a zkus se otevřít tomu, že jsou věci, které nás převyšují, že Bůh, který nás převyšuje a jeho láska trvá věčně. A jeho láska je taková, že se projevuje ve tvém životě. Například to, že jsi prošel tou nemocí, to není štěstí nebo náhoda, ale je to obrovská Boží milost. To, co se ti v životě všechno podařilo dobré, to je všechno obrovská Boží milost. Protože Bůh nás tak miluje, že zasahuje do našich životů, i když my to nevidíme. A tak jsem ti chtěl říct, že prostě víš, Boží slovo říká, Pán Ježíš Kristus říká, že blahoslavení nebo blaze těm, kteří hladovějí a žízní po spravedlnosti a po pravdě, protože oni budou nasyceni. A tak každý člověk, který v životě hledá ten smysl života, tu pravdu, něco, co je za tím vším, něco, co nás převyšuje, každý, kdo vlastně hledá Boha, tak bude uspokojený, bude nasycený, bude
Prostě jako když člověk, který má žízeň, dostane napít, tak to bude s každým, kdo hledá něco víc než jenom tento život. Kdo hledá tu pravdu, tu opravdovost, tu podstatu, a to je Bůh a jeho láska, kterou nám Bůh zjevil v jeho synu Ježíši Kristu. Nejsem nějaký evangelista, neumím tyto věci nějak dobře podat, říkám jenom tak, jak je cítím. Jindro, Bůh tě miluje a já ti přeju a já ti žehnám do tvého života dobré věci, ale hlavně to, abys se snažil vidět něco, co nás převyšuje, něco, co je na věčnost, aby se snažil najít skutečného živého Boha, aby tvoje srdce toužilo a žíznilo po něčem víc, než nabízí jenom tento svět. Dobré auto, dobré bydlení, dobrý biznis, je něco víc. A to je On, Ježíš Kristus, bez kterého nejsme nikdy spokojení, nikdy nasycení a nikdy nemůžeme mít pocit, že takový ten pocit toho zadostiučení, té satisfakce, protože jenom Bůh může naplnit naše životy opravdu a opravdu naplnit. Jenom On je ten opravdový smysl života. Tak ti přeju, a už to video trvá dlouho, tak tím končím, že ti přeju, abys viděl tu lásku Ježíše Krista, který i za tvoje hříchy zaplatil na Golgotském kříži, který tě miluje a který tě volá, abys k němu přišel a abys mu řekl: Bože, jsem tady, odpusť mi všechno zlé, odpusť mi všechny moje hříchy, já ti děkuju, že ty mě miluješ a že ty mi odpouštíš a že mě přijímáš jako syna. To je ten vztah mezi Bohem a každým člověkem. Bůh chce, aby každý jeden člověk přišel jako, aby jsme se stali Božími dětmi tím, že v něho uvěříme. Tak je tady nabídka, staň se Božím dítětem tím, že uvěříš v jediného, pravého, skutečného, živého Boha, který stvořil celý vesmír, který stvořil úplně všechno a který jediný může naplnit smysl tvého života.